Seřaďte potraviny vzestupně podle kalorické hodnoty stejného množství. Za A marcipán, za B mandle, za C vejce, za D med. Tohle je správná odpověď. Vejce, med, marcipán a mandle. Komu se podařilo odpovědět správně? Nikomu. Proto je tady druhý rozstřelový úkol. Seřaďte obilniny podle abecedy. Za A pšenice, za B ječmen, za C žito, za D oves. Správné pořadí: ječmen, oves, pšenice a žito. Kdo byl úspěšný tentokrát a kdo byl nejrychlejší? Ladislav Vyhnánek! Dalším finalistou se stal mladý, sympatický Ladislav Vyhnánek z Moravské Huzové, což je poblíž Olomouce. Ano. Ladislave, vy jste svobodný, jste student právnické fakulty. Mezi vaše zájmy patří sport, zejména fotbal. Vím, že jste aktivním hráčem. Ano, dokonce chytám. Chytáte v bráně. Také vím, že máte rád cestování. Rád jezdíte na kole. No, rekreačně, ale rekreačně. A ta záliba ve vašem cestování se odráží i v tom, na co byste rád použil výhru. Rád byste se vydal na cestu kolem světa. Je to tak? No, ale ne za oceánským párníkem, spíš nějak dobrodružně, třeba autostopem. Autostopem. A jak byste se chtěl dostat přes to moře? No, tak to bych samozřejmě autostopem nezvládl, tak třeba bych se i s tím autem nalodil na trajekt. Jasně, chápu. Kolik si myslíte, že taková cesta kolem světa může stát peněz? No to záleží na tom, jak bych si tam chtěl užívat, no. A chtěl byste si užívat, nebo se no chtěl bych si užívat, ale záleží, kolik vyhraju. Tak uvidíme, tak to rozhodneme až po té, co se dozvíme, jaká je vaše výhra. Uvidíme. Jak to dnes skončí. Dobrá, chcete něco k pravidlům, nebo je vám všechno jasné? No, já si myslím, že už jsem to párkrát slyšel. Tak dobrá, pojďme tedy na to. Je tady první otázka za 1000 korun ve hře. Chcete být milionářem? Kdo v říkadle a písničce Utíkej káčo, utíkej honí polekanou káču? Berňák? Mravnostní policie? Kocour divokej? Kapsáři? No, tak jsou tady tři možnosti, ze kterých bych měl strach. Pak jedna, ze které bych strach neměl. A zrovna tato asi bude, že jo, takže kocour divokej. Honil vás už někdy kocour divokej? No, ještě se neodvážil. Ještě se neodvážil. Bál se vás zřejmě víc než vy jeho. Tak dáme možnost C. Je to správná možnost, máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000. Božena Němcová je autorkou povídky s názvem Divá Klára, Divá Sára, Divá Bára, Divá Jara. No některý ty možnosti dokonce zní i lákavě, ale je to Divá Bára. C? Opět C je Divá Bára. C, dejme určitě. Divá Bára. To je správná odpověď, máte 2000 korun. Třetí otázka za 3000, která z následujících postaviček nepatří mezi klasických 7 trpaslíků. Šmudla, Profa, Stydlín, Čiperka. No, Čiperka by se tam hodil, ale bohužel na něho zapomněli, takže si zadé. A Čiperka je, myslíte, z jaké pohádky, nebo jo, tak takhle kovaný odkud? V pohádkách nejsem, ale zrovna těch 7 trpaslíků, myslím, znám, takže to Čiperka tam nepatří. Čiperku bych tam nedával. Tak dejme možnost D. Čiperka je postava z Neználkových příhod. Četl jste někdy Neználka? Jo, to je taková velká růžová knížka. Jo. Mám to v dětském pokoji. Já bych se s vámi přel, myslím, že je bledě modrá, ale já mám, doma růžovou Neználek na měsíci. Neználek na měsíci. Mhm. Tak ta byla možná růžová. Tak ten byl, jo. Určitě. Já mám určitě. Nějakou jinou o Neználkovi. Každopádně Čiperka tam nepatří, máte 3000 korun.
čtvrtá otázka za 5000. Archiv nebo odborně uspořádaná sbírka zvukových záznamů se nazývá vinotéka, videotéka, bibliotéka nebo fonotéka? Rád bych měl doma všechny, ale bude to asi za fonotéka. Dejme možnost D. Máte 5000 korun. První záchytný bod, pátá otázka za 10 000. Královský úředník, který spravoval hrad a měl základní správní a soudní pravomoc, se nazýval Purkrecht, Purkrabí, Šafář, Kastelán. Zrovna teď se učím na tuhle zkoušku, takže by to měl být Purkrabí za B. Purkrabí. Ano. Ten Purkrecht? Určitě ne? Ten to nebude. Vážně? Vážně. Takže B? Ano. No, tak dejme B, Purkrabí. Co už s tím, že? Jiného. No. Samozřejmě, 10 000 korun je vaši. Láďo, jaké máte rád filmy a knihy? Protože to patří také mezi vaše záliby. No tak z filmů mám rád třeba filmy od režiséra Gilliama nebo Kubricka, anebo ještě od Davida Lynche. To je můj tak možná skoro nejlíbenější. A knížky potom mám rád Orwella nebo Voneguta, ty anglicky píšící autory. Takže to není ani v knihách, ani ve filmech jednoduchá tématika, že? No, je taková... Zrovna třeba Stanley Kubrick nebo David Lynch jsou takový... No to jo, trochu za hlavu. David Lynch je přece jenom ještě takový extravagantnější, ale i ten Kubrick, on má celkem velký rozptyl v tématech, ale na každý film se dá dívat. Ale souhlasím s vámi, že jsou to kvalitní a zajímavé filmy, také je mám rád. No, abychom se příliš nerozptylovali, pojďme se vrátit zase ke hře. Je tady šestá otázka za 20 000 korun. Co je to echomatismus? Měřící metoda. Druh vyšetření. Duševní porucha. Nutkání k nápovědě. Takže možná, že máte echomatismus a ani o tom nevíte. No. Protože třeba použijete jednu z nápověd. No právě. Doufám, že by to nebyla ta duševní porucha. Nevěděl bych o tom, tyho, přece ještě něco horší. Echomatismus, takže pokud vycházet to od toho echa, tak by to mělo být asi něco s ozvěnou. Ale přece on začal přituhovat, tak si vezmu nápovědu 50 na 50. Dejme 50 na 50. Duševní porucha zůstala a druh vyšetření. Echo, souhlasím, že to je zřejmě nějaký odraz. Ale to může být stejně tak typ vyšetření. Ale ta koncovka mi spíš... Ismus. ...připomíná duševní poruchu, že by to bylo snad, že by člověk slyšel nějaké hlasy. No, teď nemám v podstatě vůbec co ztratit, tak dám za C duševní poruchu. Dejme za C, doufám, že vaše volba je správná. Já taky. Jde o, Ladislave, psychickou poruchu spočívající v bezděčném napodobování činnosti nebo řeči druhé osoby. Proto jsem se snažil o vás dělat všechny vaše grimasy. No tak máme oba dva echomatismus a vy máte 20 000. Sedmá otázka za 40 000 korun. Film Juraje Herce Spalovač mrtvol z roku 1969 vznikl podle předlohy Ladislava Fuchse, Bohumila Hrabala, Milana Kundery nebo Oty Pavla. Tak se shodou okolností je to nejoblíbenější film mého kamaráda tady ve studiu. Rudolf Hrušnický tam podal opravdu skvělý výkon a bylo to asi dílo Ladislava Fuchse za A.
Za A Ladislava Fuchse, teď jste mě připomněl, že jsem vlastně vašeho kamaráda vůbec na začátku nevzal v potaz. Takže zdravím Pepu. No, ale každopádně vraťme se k tématu. Vy tvrdíte, že by to měla být možnost A? Ladislav Fuchs. Ladislav Fuchs? Nepochybně? Nepochybně, ale nic není absolutní, že jo? To je pravda. Ani pravda není absolutní. Ale tohle by snad měla být pravda. Když možná je absolutní. Ne, bude to za A, Ladislav Fuchs. Dejme za A. Stejnojmenná novela vznikla v roce 1967. V tom filmu hrál hlavní roli, jak jistě víte, Rudolf Hrušínský. A autorem předlohy k tomuto skvělému filmu je skutečně Ladislav Fuchs. Máte 40 tisíc. Osmá otázka za 80 tisíc korun. Hrubá bavlněná tkanina, na rubové straně počesaná, se nazývá batist, parchet, brokát, banlon. Tak tohle opravdu není obor, ve kterém bych byl nějak vzdělaný. Takže nebudu moc dlouho přemýšlet a zavoláme paní Janě. Paní Janě? Jak je libo? Volejme paní Janu. Dobrý večer, Martin Price, soutěžní hra Chcete být milionářem. Paní Jana Vyhnánková? Ano, jistě. Vy budete pravděpodobně maminkou Ladislava, že? No, z největší pravděpodobností. I když podle teorie otec je vždy jistý, matka nejistá, mohlo by to být jinak, ale ne, já si dělám samozřejmě legraci, ale ne, matky jsou vždy jisté. Paní Vyhnánková, Ladislav teď je ve finále naší hry a stojí před otázkou 8 za 80 tisíc korun a potřeboval by od vás poradit. To je to, proč vám teď voláme. No, jistě, udělám, co budu moct. Snažte se, on vám za chvíli přečte otázku. Na to zadání a zodpovězení máte 30 vteřin, takže neváhejte. A teď už mluví Láďa. Čau. Takže hrubá bavlněná tkanina na rubové straně počesaná se nazývá za A batist, za B barchet, no baršet, za C brokát, za D banlon. Ještě jednou. Batist, barchet, brokát, banlon. Hrubá bavlněná tkanina na rubové straně počesaná. Tak tady si bohužel vůbec nejsou jistá. Je mi povědomí jenom barchet. Je to takový hrubší, ale dobře. Je mě líto. Čau. Čau. Takže maminka má vždycky pravdu, že jo? Má vždycky pravdu, i když se může mýlit. Máte ještě jednu nápovědu, možná, že by byla škoda ji nevyužít. Můžete se poradit s publikem, můžete věřit taky ním, své mamince. Já se s tím publikem poradím, víc hlav víc ví, takže... Takže ji chcete využít? Takže využijeme tu nápovědu. Dobrá, publika. Tak využijeme poslední nápovědu publika. Tady je otázka. Hrubá bavlněná tkanina na rubové straně počesaná se nazývá za A batist, za B parchet, za C brokát, za D banlon. Pokuste se odpovídat teď. Oh, 78% publika souhlasí s vaší maminkou, tedy že by to měl být parchet. Tak tolik lidí to není možné neposlechnout, takže... Viděl jsem mýlit se i víc lidí. I mnohem víc, no, ale mnohem víc, snad ale... I ve vážnějších věcech, ale... Nezbývá než doufat. Tak dáme za B barchet. Tak dejme za B barchet. Je to správně, máte 80 tisíc korun.
děkuji publiku i mamince. Je tady konec, Ladislavé. Už si dnes nezahrajeme. Tu otázku devátou za 160 tisíc korun si musíme nechat na příště. Ale já se s vámi vážně velmi rád uvidím. Budu se těšit. Já s vámi taky. Děkuji. A neříkejte. Ale... Ne. Uvidíme se jistě oba dva rádi. Děkuji publiku. Doufám, že se s vámi uvidím také. Prozatím se rozloučíme. Dobrý večer, dámy a pánové. Jsem velmi rád, že vás mohu přivítat u dalšího pokračování soutěžní hry Chcete být milionářem. Telefonní číslo 906 500 je to jediné, které vám může vstup do naší hry umožnit. Chcete být milionářem, tak neváhejte a zavolejte. V minulém dílu jsme měli možnost se seznámit s panem Ladislavem Vyhnánkem z Moravské Huzové, který tak učinil, dostal se do finále a než byl přerušen závěrečným signálem, získal částku 80 000 korun a využil přitom všechny tři nápovědy. Předpokládám, že se na dnešní večer zodpovědně připravil, protože se bude muset spolehnout pouze sám na sebe, pokračuje otázkou devátou, která má hodnotu 160 tisíc korun a může mu otevřít cestu k částkám daleko závratnějším. Dobrý večer i vám, pane Vyhnánku. Dobrý večer. Jak se dnes večer cítíte? Myslíte si, že na to máte, že se stanete milionářem? Doufám, že na to mám, ale lepší je držet se při zemi, abych se pak nestrapnil. Takže jaký je finanční cíl pro dnešní večer? Tak takový rozumný by mohl být těch 320 tisíc, ale... Ten druhý záchytný bod. Ano, to je... To je jistě pravda, každopádně pokud byste se na tuhle otázku dostal, pak můžete riskovat i na otázce další, která má hodnotu 640 tisíc a nemusíte se bát, že o něco přijdete. Uvidíme, jak se vám bude dařit. Já jen ještě pro forma připomenu, že jste svobodný, jste studentem právnické fakulty, mezi vaše zájmy patří sport, především fotbal a máte rád také cestování. Za tu částku, kterou byste u nás vyhrál, byste se rád vydal na cestu kolem světa. A v publiku je váš kamarád Pepa, kterého zdravím, dobrý večer, který vám jistě bude držet palce. A teď mám pocit, že nám nic nebrání, abychom se podívali na vaši dnešní první otázku, ale ve hře otázku devátou za 160 tisíc korun. Jdeme na to! Řecká bohyně Deméter byla bohyní pomsty, krásy, úrody nebo podsvětí. Deméter. Tady tahle otázka, to je celkem z oboru, který mě zajímá. A ano. Tady pokusím se vydedukovat, která odpověď mohla být ta správná. Takže bohyní krásy byla Afrodité, bohem podsvětí byl tuším Hades. Bůh pomsty, to je jeden z těch, na kterého si asi nespomenu. Jedině, že by to byl společně s válkou Ares, ale myslím si, že bohyně Deméter byla bohyní úrody, to by vypadalo logicky a navíc mi něco v paměti říká, že je to pravda. Jsem četl od Eduarda Petišky ty staré řecké báje a pověsti a něco takového tam zřejmě bylo, takže... No, tak jestliže vám to něco napovídá, tak to možná bude pravda. Každopádně to se dozvíme po označení té odpovědi toho vašeho typu. Chcete tedy možnost C, úrody? Ano, dáme za C. Tak dejme možnost C. V Arkádii byla dokonce černá Deméter, zobrazovaná s koňskou hlavou. Každopádně, Ladislavé, ta možnost C, ta vaše volba, je správná. Máte 160 000 korun. Čtení řeckých bájí a pověstí vás přiblížilo k tomu vašemu vysněnému druhému záchytnému bodu, ke kterému je přiřazená částka 320 tisíc korun. Podívejme se na tuhle otázku. Historický název zemí podél východního pobřeží Středozemního moře je Levanta, Habeš, Cisleitánie, Slavonie.
Co myslíte? Podél východního pobřeží Středozemního moře. Takže můžeme začít uvažovat nahlas. Habeš to nebude, to je historický název pro Etiopii. Takže zbývají tři. Tak oběma dvěma záchytným bodům je teď zhruba stejně daleko. To znamená jedna odpověď. Takže... Co ta Levanta? Říká vám to něco? No, právě, že to je název, který moc neříká. Cisleitánie, to by zřejmě mělo mít co dočinění s Římem a s latinskými pahorky nebo s těmi latinskými územími v bývalém Římě. A myslíte? Snad. Ale a Slavonie? A Slavonie, to by snad mělo mít něco společného ze Slovany. A právě ti Slované se mi celkem řadí na to východní pobřeží Středozemního moře, ale... Takže budu rozhodný a dáme za D Slavonie. Dáte za D Slavonie? Jestli jsem původně nechtěl riskovat, ale... Ta se vám líbí? Ta se mi líbí. Uvidíme, jestli se mi bude líbit za pár vteřin. Víte, že můžete spadnout na 10 000 korun? Vím, teď jsem právě s tím vnitřně bojoval, ale dáme za D Slavonie. Nechcete si nechat 160 000? Rád bych, ale 320 je 320. To samozřejmě. Dám za D Slavonie. Za D Slavonie? Ano. Poslední slovo Ladislava, dobře jste si to rozmyslel? Ano. No tak dejme za D Slavonie. Ten historický název zemí podél Středozemního nebo východního pobřeží Středozemního moře pochází z francouzštiny. Znamená východ. Jeho užívání je spojeno s obchodními plavbami a vznikem obchodu s městy v Libanonu. A ta správná možnost není ani B, kterou jste vyloučil, tedy Habeš, ani C, Cisleitánie, kterou jste také správně vyloučil. Ale není to ani možnost D, správná možnost je A, Levanta. Bohužel, Ladislave, tak teď není ani 160 tisíc, je pouze 10 tisíc korun. Nedá se nic dělat, vy jste prokázal odvahu, ale my tady máme rádi hráčského ducha, já si myslím, že ta vaše odvaha si zaslouží potlesk. 10 tisíc korun. Dobře, hodně štěstí, mějte se, nashledanou.